Ve Zlíně proběhla velmi unikátní tisková konference k právě připravovanému filmovému festivalu Audiovizuální klistýr. Asociace filmových festivalů Čech a Moravy s přihlédnutím na kraje Zlínsko a Hanácko nás zařadila do seznamu nejlepších akcí probíhajících na Moravě, hlavně festivalů. Jsme vlastně nejlepší akce ve Zlíně, hned po Zlínfestu, Festival expediční kamery, Redsfestu, Snowfilmfestu. Vlastně jsme předposlední. Jsme to nejhorší, co můžete vidět ve Zlíně, až po seniorech. Vlastně filmová soutěž pro filmové nadšence, pro amatéry filmu, pro profesionály, je to i pro studenty audiovize a je to i pro marketáky. My se to nebojíme. Nebojíme. Andrea Lorencová TV Neon, mě by zajímalo, jestli máte už nějaké mediální partnery. Tak s panem Čadou jsme... Ještě o tom moc nemohli. Můžu se ještě zeptat, mě by zajímalo, jestli se nebojíte, že vás někdo napadne v tom smyslu, že kopírujete. Já se bojím každý den. Já se třeba bojím. Ne, tak já třeba tak na to můžu odpovědět, že já jsem vlastně v pondělí začal chodit do posilovny. A na případné napadení se vždy bojím. Jak jste mohli vidět, tisková konference proběhla čistě a hladce. Pro TV Neon propláchnutá Andrea Lorencová. Klistýr! Ale ono to bude dobrý. Dělejte vážně.